tehdejší době byl tatínek všechno jiné než generál. Naopak byla čistka v 52. nebo 53. to teďko přesně nevím, kdy se zavírali masově takzvaný zahraniční oficíři. Tatínek byl zavřený v domečku v tom neblaze proslulým a byl ve vězení, byl odsouzený a potom šel na Kladno k odpichu a pracoval manuálně teda léta letoucí, ač byl teda inženýr. Teprve, co já si pamatuju, protože to bylo v mém raném dětství, tak si to nepamatuju, maminka mi to jenom vyprávěla, že v noci prostě vtrhli do bytu a že tátu odvlekli násilím. A generál majora dostal tatínek teprve od pana prezidenta Havla. To byl, myslím, že rok 94. A já bych se musela podívat do nějakých papírů, já to takhle z hlavy nevím, ale prostě bylo jich asi 10 či 11 a všichni byli in memoriam, akorát můj táta byl tam stál jako dub a on byl prostě přesto, že mu bylo přes 80, tak byl strašně čilej. A bohužel tu i všechny uniformy, které obdržel, nikdy nemohl upotřebit, protože zemřel rok poté. Jasně. Já vím, že oni potom během vlastně amnestie prezidenta, myslím, že Novotnýho, tady ty lidi, kteří byli zavřeni v 50. letech, pouštěli, to se týkalo i vašeho tatínka? Já nevím, jestli on nebyl nikdy amnestován. Aha. A on požádal o amnestii v roce 68 a za doby Pražského jara a teprve samozřejmě, když přišli Rusové, tak to celé prostě zmizelo v nekonečnu někde. Dočetl jsem se, že jste podepsala 2000 slov. Vzpomínáte si třeba, kde jste k ním přišla, nebo kdo vás oslovil? Oslovil mě přímo pan Vaculík a tenkrát, myslím, že jsme někam odlétávali na nějaký kšeft a on mi to dal přečíst a mi se to zdálo v době Pražského jara, že byla ta atmosféra úplně jiná, se mi to zdálo naprosto nevinný, tak jsem to samozřejmě podepsala a byla jsem jedna z těch prvních 30 signatářů, kteří se objevili i v novinách jejich jména. A co málo kdo ví, tak všichni ti, kteří to tehdy podepsali a byli otištěni v novinách, tak měli psychoteror, který prostě se táhnul a až do okupace, do Pražského jara, kdy jako byl klídek, jak by se dalo říct, tak my jsme byli bombardovaní dnes a denně 24 hodin. To byly takzvaný ženy z ČKD a já nevím kdo, prostě si vymýšleli samozřejmě, že to bylo SPB nebo dokonce KGB, kdo ví. A terorizovali, vyhrožovali smrtí, že nás ubijou, udlučou, zabijou. Takže já jsem vlastně prožila to Pražské jaro ve strachu, protože jsem nikdy nevěděla, kdy, kdo, co mi provede. A nervy samozřejmě celé rodiny byly v háji, protože to bylo něco příšerného. Litovala jste toho, že jste to podepsala v tomhle světle? Ne. Ne. A neodsuzuju ty, kteří tady zůstali a kteří to odvolali, protože následovalo samozřejmě potom 68. následoval další teror a vyhrožování a zničení rodin. A takže já nevím, jak bych se zachovala, kdybych tu zůstala, ale nikoho neodsuzuju, protože mě stačilo teda v uvozovkách ten telefonní teror, takže já jsem už 27. srpna jsem odjela odsaď. A vzpomínáte si přesně, co jste dělala ten den? Myslím, 21. To si vzpomínám velice dobře, protože mě navštívila Jarka Obermajerová. My jsme spolu kamarádi od dob, kdy jsme spolu točili film Edita Saxová a
podle předlohy Arnošta Lustiga. A pan Antonín Moskalík ve režii. A ona přišla, bylo to tak, že vlastně v noci zvonil telefon a já říkám, ježiš, to je zase někdo z těch, co mě chtějí utlout, zabít. A přesto jsem to vzala a byl to Jirka Štajdl a říkal, hele, jsou to Rusové. Já jsem říkal, Jiříčku, zaplať a běž hezky domů dělat hajinky. Pak jsem myslela, že sedí někde v hostinci a že má přepyto. A on říkal, prosím tě, otevři si okno a poslouchej to. A skutečně jsme slyšeli prostě ty letadla a všechno. A pak jsme teda se probudila rodiče a jeli jsme ke Štajdlům. No a tam jsme prostě seděli a nevěděli jsme, co dál. Byli jsme z toho všichni vyděšení, protože Karel Gott a Láďa Štajdl byli s Jirkou. Láďa Štajdl byl s Gottem někde na zájezdě v cizině a my jsme tam seděli a prostě přemýšleli jsme, co a jak a co dál. A byla to hrozná doba, no a pak mě asi za týden volal mým rodičům, já jsem od té doby už nespala doma, protože oni hlásili, dokud rozhlas ještě mohl, a tak hlásili, aby signatáři 2000 slov nespali doma. A takže já jsem spala každou noc někde jinde. No a volal mým rodičům Rostislav Černý, který není to tak dlouho zemřel, textař, že by mě vzal do Vídně, on byl takovým furt laškoval, do Sachra na kafíčko, a takže maminka mi zbalila kufr, odvezla mě ten kufr tam, kde jsem tu noc nocovala. Přišel Rostia Černý a já s tím kufrem prostě a s Rostou jsme odjížděli neznámo kam, protože všechny ty cedule byly přemalované, takže jsme jeli vlastně na plyn. Naštěstí tedy nikdo nevěděl, jak to na těch hranicích vypadá, ale cestou nás asi 3x stavěli Rusové a ptali se po zbraních. No ta moje ruština byla chabá, protože jsem ji neměla ráda. Nicméně, když jsem jim dala cigarety, tak dali pokoj. Takže jsme se dostali až na hranice. A to byl den 27. října. Srpna. Teda srpna, jsem blbá už. Kdy se vracela ta naše vláda jakoby ze Sovětského svazu a měli mít proslov a já jsem zjistila, že ti chlapci, kteří tam jsou, že jsou takový vlídní. A tak jsem řekla, jestli si to můžeme poslechnout, a oni řekli ano, ale z druhé strany, my vám to pustíme nahlas a poslouchejte to z rakouské strany. Byli strašně milí a mám na ně hezký vzpomínky, na ty kluky. Vy jste ještě začala povídat něco o Jarce Obermajerový, že vás toho 21. navštívila. No a to jsme šli potom, my jsme se vrátili od Štajdlů domů a přišla Jarka a šli jsme, ona říká, pojď, půjdeme se podívat do divadla. Tak jsme šli do divadla, no a tam přišel Landovský a všichni tihle ti herci a prostě nálada byla neuvěřitelná a nikdo nevěděl, co se bude dít, že jo, střílelo se. Máma mě potom s tátou vynadali, že jsem šla do ulic, že jsem byla na Václaváku a všude. Ale ono to pro mladou holku, že jo, to bylo, já nevím, no musela jsem to vidět, musela jsem být u toho. Přišla jste do kontaktu s těma ruskýma vojákama, protože spousta lidí s tím hovořilo? Ne. Jak jste vnímala ty politiky, který se takzvaně snažili o ty reformy a o ty změny a co pak hodili do té Moskvy, typu Dubček a Smrkovský a takhle? No víte co, po tom komunistickém režimu, který vládl do té doby a že to moje rodina odskákala do zdatně, tak jsme naivně propadli klamu, že budíš teda, ale s tou lidskou tváří, jak se říkali, že aspoň trošičku povolí ten režim a že snad je to nějaká cesta k demokracii.
To jsme si naivně mysleli a bylo nás hodně. Já jsem komunisty ráda neměla a nemám ráda a z pochopitelných důvodů. Nicméně tehdy se zdálo, že opravdu budou reformní a že mnoho těch zel, který se napáchali, že budou napravovat. Takže jsme jim jakoby fandili. No. Když pak přijeli z té Moskvy a pak se teda to vyvinulo v to, že oni tam teda to odsouhlasili, podepsali, bylo to zklamání vůči nim? Strašný zklamání. No v duchu, že jo. Samozřejmě, že to bylo veliký zklamání, protože jsme si říkali, no vida, oni se prostě nezměnějí. Když se toho 27. odjížděla, věděla jste, že odjíždíte na v zásadě 26 let? Nebo ne, ani náhodou. My jsme se jednou sešli taky ve Vídni v kavárně, tam bylo spousta umělců, muzikantů, herců a teď jsme tam jednali o tom, co dál, protože jsme si říkali, no svět nebude přihlížet, to bude trvat tak ještě 14 dní a oni to tam vyřídí. No nikdo nic nevyřídí, pochopitelně. A tak byla otázka vrátit se, nevrátit se. Každý to řešil po svém, protože někdo tady měl ještě rodinu a tak dále. Já jsem měla sice svý rodiče ještě v Praze, ale doufala jsem, že se jim zadaří teda odjet, nechtěla jsem jim ani telefonovat, ani psát, abych je nějakým způsobem nepřivedla do nějakého maléru. Takže oni skutečně potom asi, já nevím, za 3 neděle, co jsem odejela, tak přijeli i s mým pejskem. Takže celá rodina byla pohromadě, no a pak už se to odvíjelo takovým způsobem, že mě a moje rodiče přijela do Vídně navštívit tetička, která žije v Itálii a ta nás odvezla do Itálie, dala nám k dispozici apartma. No a odtamtud jsme vlastně přemýšleli, co dál. Jasně. A povězte mi ještě, jestli můžu, jestli vás nezdržuju, jaký byly ty první roky vlastně v emigraci? Sledovali jste dění tady u nás, nebo jaký má kanál a vám chodili informace o tom, co se tady děje? Protože tady to bylo tedy za železnou oponou. Popravdě zpočátku jsem si začala užívat život. Mě bylo 21 let a začala jsem pracovat na letišti, kde bylo asi 30 holek z celého světa a lítali jsme po světě a já jsem začala žít a užívat si a de facto musím přiznat, že jsem o tom příliš nepřemýšlela. A teprve, když jsem nastoupila do Svobodné Evropy, tak jsem ty informace dostávala, protože tam samozřejmě se to všechno odehrávalo. Tam ty informace chodily, tam ti, kteří dělali politické bloky, tak měli kontakty s Čechama, kteří jim ty kontakty dodávali. Ale musím říct, že do té doby vlastně ne, žila jsem takovým tím obyčejným normálním životem. Nechyběla vám ta pěvecká česká kariéra? Čeští fanoušci. Ale to, já jsem něco naspívala, bylo to, ono to vyšlo na deskách, ale to bylo bohužel to, že i ta komunistická bodka šlápla až do Německa, protože tam tehdy byla u vlády SPD, neboli sociální takzvaně. A dali té firmě, to mě potom posléze, jsem se dozvěděla té firmě, u které jsem byla, tak jim položili nůž na krk, přesně mám měli smlouvu, jestli na Dechovky nebo na Klasiku, to nevím, že když mě nechají dělat kariéru, takže jim zrušejí tu smlouvu. No a ta německá firma mě pustila i v horkou bramboru vlastně.
ta otázka spíš mířila, jestli se vám nestiskalo po těch českých fanouškách, po těch přece jenom doma mít úspěch. Všichni vždycky říkají, že mít úspěch kdekoliv ve světě je hezký, ale důležitý pro každého je mít úspěch doma, tam, kde se narodil. Jestli tohle vám nechybělo? Na mě nechyběl ani ten zpěv, ani ten poplesk, ani ten úspěch. Já to vždycky brala jako... Na to jsem byla příliš mladá, abych nějak si toho vážila v tom smyslu, že bez toho nemůžu být. Mě to vůbec nevadilo, že nespívám. Já jsem zažila překrásnou dobu a vlastně mě ten zpěv nikdy nescházel, což mě jenom ti, kteří mě znají, tak mě věří, ale spoustě lidem to nejde do hlavy, že najednou se přeruší kariéra a ten člověk toho nelituje. Já jsem toho nelitovala. To bylo to poslední. Já jsem byla strašně šťastná. A po Československu jako takovým porodný zemi se ho nestejskalo? My jsme měli většina lidí takzvaný emigrantský sny, který se odehrávali trošku jinak, a sice, že nějakým způsobem se dostanete do Prahy a už nemůžete nazpátek zase. A to byly různě plný sny. Samozřejmě, že od času čas, když jsem viděla nějaký český film, tak s herci nebo ze zpěváky, který jsem znala, tak mě to bodlo u srdce. Ale řekla jsem si, no tak ty už asi nikdy neuvidím, protože jako postupem času a let nikdo už nevěřil, že se to tady nikdy změní. Věděla jsem o osudu Marty Kubišové a popravdě řečeno to mě stačilo, protože by mě asi postihlo něco obdobného. Kdo vás přivedl do svobodné Evropy? Já už si nevzpomínám. Tehdy jsem právě, jak jsem říkala, byla na tom letišti a hodně jsem cestovala. A už si nevzpomenu, kdo mi říkal, tam byl takový program Panorama, který byl pro mládež směrovaný jako k mladé generaci, a tam jsem někdy, když jsem se vrátila z nějaké zajímavé cesty, tak mě pozvali, abych tam o tom povídala. A posléze říkali, a nechtěla byste dělat hudbu tady, Karel Kryl mě říkal jednou na chodbě Svobodné Evropy, hele, tady nikdo nedělá country muziku, nechtěla bys to dělat? Já jsem říkala, ale jo, já ji mám ráda. No a tak začala vlastně ta spolupráce pevná se Svobodnou Evropou. Jakým to bylo roce, vzpomenete si, nebo aspoň přibližně? Já to už tak dohledám, ale jenom teď mě to napadá. No, já jsem nikdy nebyla zaměstnankyně, já jsem byla na volné noze takzvaně. Ale začalo to, no Klouček chodil do školy, tak Ježkovi zraky, 79, 85, tak nějak. Jasně. Já opravdu jako z letopočtama na tom nejsem dobře. Je něco tady k tomu tématu, na co jsem se nezeptal a co se vám k něm ještě váže, co by mělo zaznít? No, leda k tomu tatínkovi, proč dostal toho generálmajora a proč byl zavřený. On byl tehdejší Palestíně, byli Briti a bylo tam oddělení československých vojáků a tam působil můj táta. Takže proto taky posléze to spravedlivé potrestání.